Haló. Důležité hlášení Němčovického rozhlasu. Dne 21.6.2005 došlo u nás na němčovickém koupališti vinou nezletilých kuřáků k požáru stavební buňky. Všichni místní hasiči byli mimo obec a tak vše zachraňovali hasiči z Bras. Ti si však zapomněli potřebné vybavení a tak s požárem nemohli bojovat. Čas běžel a tak nezbývalo, než počkat na příjezd jednotky z radnic. A pak jen společně sledovat, jak vše krásně dodoutnává. Aby se tato situace neopakovala, bude nutné vychovat si zdatné nástupce. A tak se stalo, že už šestým rokem vychovávají Němčovice vlastní hasičský potěr. A hrabě ukážem, ten, kdo pořád vypráví,
Tak už, dámy a pánové, to byli soptíci z Němčovic. Určitě jste je. Takže poprosíme soptíky, aby nastoupili. Musíme říci, že to ocenění si soptíci za prvé zaslouží a za druhé jim to každý hasič bude závidět, protože z rukou generálního ředitele hasičského záchranného sboru nedostanou nic jiného, než stavebníci Lego. Máte rádi Lego? Výborně. Zatleskejte jim, byli tady celé poledne. Lego samozřejmě s hasičskou tématikou, tak tady vidím žebřík, cisternu. Tady, ano, družný rozhovor o tom, jaké auto je nejlepší. A myslím si, že dneska večer bude plná vesnice legových autíček, že to tak je. Jasně. I když jsi holčička, tak nevadí, že jsi dostala auto? Ne, nevadí. A líbí se ti? Nebo ho někomu dáš? Líbí. Líbí.